Uránia uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, Šikulu. Hugo mušketýrem. Co je to za krásnou vůni? To tyhle květiny. Lůďa s Béďou mi budou pomáhat připravit na náměstí výstavu květeny. Co je to? Květena? Výstava květeny, Lůďo. To je způsob, jak město trochu zkrášlit. Květinové koše pověsíme na pouliční lampy a ostatní vysadíme do záhonku. Vysadíme? Jakože je tam necháme vystoupit? Moc vtipné, Maxi. Božku, mohli byste s Maxem opravit panu Okurkovi ten plot? Utíkají mu ovečky. Dobře, Týno. Maxi, vezmi tyhle sloupky a pletivo a můžeme vyrazit. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No snad. Co pak to děláte, paní Průšová? Vyvěsila jsem plakát, který oznamuje, že připravujeme novou školní hru. Budou to tři mušketýři. Páni. Co je to mušketýr? Mušketýři byli neohrožení hrdinové, kteří chránili lid před nebezpečím. Teda. Byli tak krásní, vždycky pěkně oblečení a to je jejich heslo. Všichni za jednoho a jeden za všechny. Všichni za jednoho a jeden za všechny, teda. Proč má ale tuhle tu tyčku? To je jeho věrný meč. Do střehu. Každý mušketýr potřebuje svůj meč. Já už musím běžet, taky s Bohem, Hugo. Dobré ráno. Zdravím, pane Okurko, jdete včas. Právě jsme skončili. Díky, Božku. Už mi ovečky utíkat nebudou. Pojď, Azore, zaženeme je zpátky na pole. S Bohem, pane Okurko. Naschle, Božku. Jestli se chci stát mušketýrem, potřebuju speciální klobouk. Tak, a teď už potřebuju jenom pírko. Ta-da-da-da-da! Hugo je mušketýr, Hugo neohrožený, Hugo statečný a všichni za jednoho, jeden za všechny. Už mám vlastní klobouk, no. A co bych ještě potřeboval? Už vím svůj věrný meč. Zdá se, že naše náměstí bude vypadat překrásně, Týno. O tom nepochybuji, pane moudrý. Obzvlášť se mi líbí tenhle keřík růží. Růže jsou oblíbené květiny mojí ženy. Nemějte strach, pane moudrý. Však mi na něj dáme pozor. Děkuji, Týno. Ještě se vrátím, abych se podíval, jak jste pokročili. Pam-podom, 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 pam-podom. Mám meč, do střehu. Hugo mušketýr opět útočí. Teda. Tady je ale spousta a spousta překrásných mečů. Uhněte, vyvlněné koule. Jděte pryč, Hugo plní své úkoly. Teď je ze mě skutečný mušketýr. Nemám čas se s tebou teď bavit, krákalko. Mám na práci důležité mušketýrské záležitosti.
Já ti ukážu ty neposlušné smetí. Haha, mám tě. Já věděl, že mi věrný meč přijde vhod. Co je, Azore? Co pak se děje? Ale ne. Už mám zase vyvrácený plot a všechny ovce jsou pryč. Radši zavolám Bořka. Bořku, mám špatné zprávy. Ztratil se mi sloupek z plotu. Ztratil? To není možné. Já vím, ale je to tak. A zbytek plotu už se zase vyvrátil. No, nazdar. Už tam jedu. Haló, Týno, tady je pan Okurka. Mám starosti. Co pro vás můžu udělat? Utekly mi ovečky. Mohla byste mi s nimi pomoct? Pro pána, samozřejmě, že ano. Díky, Týno. Luďo, Béďo, musíme pomoct najít panu Okurkovi zatoulané ovečky. To je vážně záhada. Nechápu, kam se ten sloupek z plotu mohl podívat. Já se po něm podívám, pane Okurko. Haló? O, zdravím, Týno. Nemůžete ovečky najít? Je mi náčku. No, děkuju za snahu. Zatím naschle. Ovečky pořád nikde? Ne. Jdeme na to, Vášo. Podíváme se po nich sami. Hodně štěstí. Maxi, vrátíme se na dvorek. Týno, doufal jsem, že uvidím. Týno, to je nadělení, takový nepořádek. Kša, kša. No tak, pojď sem, buď hodná ovečka, pěkně mi to dej. Přestaň, přestaň, neposlušná ovečko. Pomoc, pomoc, pomoc. Co se děje? A Hugo, zastav ty ovce, nedovol, aby mi snědli můj růžový keř. Mě nic neodradí, Hugo je slavný mušketýr, všechno na to tata napravím. A, to ne. Týno, podívej! Takový nepořádek. Béďo, Luďo, honem, pomozte mi sehnat ty ovečky. Nemůžu je chytit. Pojď sem, neutíkej. Ta je ale pěkně neposlušná. Vrať se. Pojď ke mně, pojď. Ča, ča. Co to provádíš, kam jdeš? Jsi přece ovce a ty se drží pohromadě. Jdi pryč. Ty mě chceš kousnout? Já se trochu bojím. Kde mám? Kam se poděly mé brýle? Bez nich vůbec nic nevidím. A je to. Hotovo. Prosím? Další ovečka pana Okurky. Micko, vrať se! Stát! Všichni stůjte! Musíme na to jít společně, jinak to nedokážeme. Azore, Mico, ty ovce se vám podaří sehnat dohromady, když budete spolupracovat. Co pak to tam máš, Hugo? Svůj věrný mušketýrský meč, Bořko. To není žádný meč. To je ztracený sloupek z plotu. Vážně? Co? Víš přece, že nemáš brát věci, které ti nepatří. Ano, pane Okurko, omlouvám se, pane Okurko. Pro páníčka, podívejte se na ten nádherný růžový keř. Je zničený. Nic se nebojte, pane moudrý. Mám totiž nápad. Když zapíchnu tenhle meč, chci říct, když zapíchnu tenhle kolík do země a přivážu k němu růžový keř, bude stát zase pěkně, rovně a zpříma. Tak. Aha, výborně, Bosku. Není tohle můj plakát? Ano, ale já si ho jen vypůjčil, paní Průšová. Já jsem chtěl být mušketýrem. Dobře, Hugo. Tak to musíš jít se mnou. Mám pro tebe speciální práci. Tak, a my se pustíme do úklidu. Připraveni? Jeden za všechny a všichni za jednoho. Ne, je to trochu nakřivo. Levou stranu nahoru. To je moc, trochu dolů. Bolí mě z toho ruce.
Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.